Já vám přeji krásný den na stránku Detoxikuj život a vítám vás u dnešního živého vysílání, které je na téma bolest a naplnění, aneb souvislost. A z mého pohledu je to taková mise, abyste neměli z bolesti strach. Krom toho bych se v závěru dnešního vysílání chtěla zmínit o tom, co jsme si pro vás připravili jako dárek a pevně věřím, že tady se mnou vydržíte až do konce. Já počkám, až se připojíte, až od vás dostanu zpětnou vazbu, že naše spojení funguje, protože tady není ta technika úplně tak, jak bych si to představovala. Takže pevně věřím, že mě vidíte, že mě slyšíte a budu opravdu moc ráda, když mi napíšete teď hned do komentářů, jestli je naše spojení v pořádku. Jinak na začátek bych vám chtěla říct ještě pár informací, které považuji za důležité. Možná jste si všimli změn, které se odehrávají na stránce Detoxikuj život, změn, které jdou napříč skupinou Detoxikuj život a ptáte se, co a jak tedy bude dál. Takže projekt Detoxikuj život jako takový bude pořád tak, jak jste na něj zvyklí, to znamená uzavřená skupina bude fungovat, budete tam dostávat dál ode mě relevantní zpětnou vazbu a nic se tam nebude měnit. Jediné, co tam je pro vás novinkou, bude to, že občas v živém vysílání budeme společně s Tomem. Pokud ucítím, že k tématům, na které se ptáte a která pro živé vstupy vybírám, má co říct, tak, aby to pro vás bylo přínosem, aby to pro vás mělo hodnotu. Tady na stránce Detoxikuj život budu nadále pro vás vysílat, nebude to tedy každý den, ale budu se snažit, aby dvakrát týdně tady probíhalo živé delší vysílání na téma, které mi buď napíšete, anebo na téma, které usoudím, že by pro vás mohlo mít hodnotu. A jinak bych vás srdečně chtěla pozvat do naší společné skupiny s Tomem Bohatství života. Je to skupina, která je trošku odlišná a je pro ty z vás, kteří máte chuť něco změnit i v pracovní sféře. To znamená, pokud chcete ve své pracovní sféře něco změnit, pokud máte pocit, že byste chtěli začít podnikat, nebo pokud máte pocit, že z off podnikání byste rádi přešli do online podnikání, nebo pokud jste v zaměstnaneckém poměru a máte pocit, že vám to tam až tak nefunguje, že nevíte, jak navazovat vztahy s lidmi, vztahy se šéfem, jak se postavit k nějakému problému, nebo když je nějaká situace, která je komplikovaná, tak určitě přijďte do skupiny Bohatství života, kde budu tyto témata řešit s Tomem do hloubky. Takže jestli vám jde o branding a jestli vám jde o jakékoliv téma, které se váží ke vztahům na pracovišti, v biznesu, v online marketingu a tak dále, přijďte do skupiny Bohatství života. Takže to byl dnešní úvod a já bych se pomalu chtěla přesunout k tomu tématu, které jsem si pro vás dneska připravila. Víte, já poslední dny hodně vnímám, že vás trápí věci, které by vás primárně, nechci říct trápit neměly, ale které by vám vlastně měly dělat i radost, byť při nich cítíte bolest, nekomfort, anebo zkrátka vnímáte, že nejste ve své kůži, když se ty komplikace dějí. V mém životě nebylo vždycky všechno jednoduchý. Vy, co znáte můj příběh, tak víte, o čem mluvím. Vy, co neznáte, tak se podívejte na můj web a přečtěte si ho, protože já nechci teď tady tím zahlcovat ty ostatní, kteří vědí. Ale chtěla bych vám říct, že vždycky v té situaci, kdy jsem měla pocit, že všechno končí, že jsem plná bolesti, že už to prostě nedám, že už není jak to zvládnout. Tak přesně v té situaci, když jsem to jakoby pustila, když jsem to přestala řešit, když jsem se tím smířila, se začaly dít postupně, jeden po druhém, takové kroky, které se jakoby navazovaly na sebe a začaly mi pomáhat vytvářet úplně novou realitu. Když je člověk na dně, když cítí nějakou bolest,
když opravdu se mu hroutí celý jeho život, ať už ztratíte práci, nebo ztratíte partnera, nebo někoho blízkého z rodiny, nebo se s někým rozejdete, nebo se rozvedete, nebo řešíte s bývalým ex-partnerem děti a je to komplikovaný, je to těžký, zkrátka vás to stresuje, nebo přijdete o peníze, řešíte dluhy. Víte, máte nalomený zdraví. Těch situací, kdy se cítíme na dně nebo kdy nám je na nic, je strašně hodně. A ve chvíli, kdy my v takové situaci jsme, tak se děje to, že ji prožíváme. A čím víc tu situaci prožíváte, čím víc jste v ní vevnitř, čím víc těm myšlenkám přikládáte váhu, tím více děje to, že ta situace se vtahuje znova a znova, den po dni, do vaší přítomnosti a vytváříte ji znova. Je to opravdu nebezpečný cyklus a pokud s tím nepřestanete, pokud nějakým způsobem se na to nevykašlete a budete to dělat pořád dokola, tak se z toho kruhu nevymaníte a dostanete se do stádia, kdy si budete říkat, že to je prostě pořád to samý, že máte smůlu, že vám život nepřeje, že si na vás osud zasednul a tak dále a tak dále a budete mít pocit, že každý den se na vás sype něco špatného. Jestli jste teď v takovém pocitu nebo v takové emoci, prosím vás, zastavte se a řekněte si, že právě teď v tomto okamžiku vy sami to můžete změnit. Vy máte zodpovědnost za to, co se vám teď děje. Ono to může znít extrémně tvrdě, ono to je tvrdý. Ona právě proto spousta lidí a spousta koučů o tom otevřeně nemluví, protože lidé to nechtějí slyšet. Nechtějí to slyšet, že to, co se jim děje a to, co mají pocit, že za to nemůžou, vlastně spolu vytvářejí. Ale jestli se chcete posunout dál, a jestli teda tady jste proto, abyste tu situaci změnili, tak je nutný o tom mluvit a je nutný to bolestný téma otevírat. Ve chvíli, kdy vás něco opravdu nejvíc bolí, máte největší energetický potenciál to změnit. A můžete tu sílu, té emoce, té bolesti nasměrovat k něčemu prospěšnému. Když nás něco bolí, tak se v nás něco rodí. Zároveň tam může něco umírat, ale každopádně dochází ke změně. Je to jako když vezmete šneka a vytáhnete ho z té jeho ulity. Nebude se mu to líbit, většinou se mu to taky nelíbí a snaží se schovat zpátky. A stejně tak to funguje u nás, u lidí. My jsme v nějakém rozpoložení, my jsme prostě v nějakém nastavení a něco tak nějak funguje. Ono to leckdy ani nefunguje. Bývají to často třeba vztahy, které dojíždí na určitý setrvačník, ale my, protože jsme na to zvyklí, tak byť necítíme nějaké emoce štěstí nebo něčeho podobného, tak máme pocit, lepší něco než nic, často jsme v tomto i vychováváni a držíme. A jsme, a jsme, a jsme tam. A platí to i o zaměstnání, platí to o podnikání, o obor, který si vyberete. Platí to o cokoliv. My velmi neradi mentálně měníme něco, co je zaběhnutý. Víte, je dobrý, když jste v něčem dlouho a může to být třeba určitý druh léčby vaší dlouhodobé nemoci. Může to být zaměstnanecký poměr, může to být vztah, může to být manželství, může to být cokoliv. Ale když jste v něčem dlouho, tak my máme tendence odklonit tu pozornost a neděláme to hodnocení. Neděláme takovej ten feedback, kdybychom se postavili a řekli si třeba jednou za půl roku, tyjo, vyvíjí se to někam, obohacuje mě to něčím, dává mi to něco, jsem v tom spokojená, spokojený, nebo nejsem, nebo co. Ne, my na ten setrvačník jedeme, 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 napřed cítíme jako nespokojenost, potom prázdnotu, nevíme vůbec, odkud to pramení. A dostaneme se do stádia, kdy vlastně nejsme spokojení s ničím, ale nedovedeme pojmenovat a ukázat na ty původce těch problémů. Já vždycky říkám, že stojatá voda v rybníku začne smrdět, protože tam není prostě nová energie, není tam novej proud. Pokud jste v něčem dlouho
a cítíte šťastnou emoci, cítíte, že jste inspirováni, motivováni, že jdete dopředu, že neustále něco vytváříte v tom vztahu, v jakémkoliv vztahu, tak je to fajn a je to v pořádku. Pokud ale cítíte, že opravdu nejste spokojení, cítíte vevnitř nějaký tlak, cítíte nespokojenost a nevíte proč, tak se zastavte. A udělejte, zrevidujte vaše vztahy, zrevidujte, jak se cítíte v práci, jak se cítíte s partnerem, jak se cítíte ve všech směrech vašeho života. A když přijdete na to, kde je problém, tak prosím vás, přestaňte jako pštros strkat hlavu do písku a zaměřte se na to, přiznat si plně a vědomně, ano, teď třeba potřebuju udělat krok XY, mám z něj strach a bude mě to bolet. Nejsem zvyklá být sama, nejsem zvyklá mít méně peněz, nejsem zvyklá a nechce se mi hledat novou práci a tak dále a tak dále. Mám strach experimentovat s něčím, co mi nefunguje, radši to vydržím. Prosím vás, nejdražší komoditou, kterou máte, je čas. Každý den tady jste jenom jednou. Žádnej ten den nebudete žít dvakrát a ten čas vám nikdy nikdo nevrátí. Takže, jestli v něčem nejste spokojení, začněte s tím něco dělat. Nebojte se toho kroku a přiznejte si, zvědomte si, že to bude bolet. Ono, i když začnete běhat, nebo se začnete učit francouzsky, nebo nastoupíte do nový práce, tak se málo kdo cítí komfortně. Většinou vás něco bolí. Je to nezvyk, buď protestuje tělo, nebo protestuje naše mentální složka, nebo se cítíme nepatřičně v novém kolektivu. Zkrátka, vždycky to nese něco nového, něco, do čeho se nám nechce, něco, co je pro nás těžký, komplikovaný a složitý, a my v 90% případech uděláme to, že se na to vykašleme. A že to radši vydržíme, to, co jsme měli předtím, a další rok, dva v tom žijeme a opravdu jsme nespokojení. Přestaňte se bát a prostě vezměte jako bernou minci, že ta bolest, který se děsíte, ten strach, ty obavy, ta taška, který já říkám bolest a v který jsou všechny tyhle negativní pocity, je bránou k tomu, aby se ve vašem životě mohlo něco změnit. Nikdo z nás nemůže něco změnit, aniž by nepocítil nějakou emoci, která mu není příjemná, která mu je proti srsti. Kdykoliv budete něco měnit ve vašem životě, něco jiného odejde, něco jiného se oslabí, něco jiného se změní, a vždycky ke každé změně, která je pro vás přínosná z dlouhodobějšího hlediska, se vážou neprospěšné pocity. Vezměte to za bernou minci, vezměte to jako fakt. A pokud vám něco ve vašem životě nefunguje, tak si vemte tušku a papír a napište si 5-10 malých kroků, který uděláte pro to, abyste to změnili. A to nestačí. To vám řekne každý. Napište si k těm krokům, jaký můžete očekávat pocity. Pokud musíte třeba někam volat, nějaký nepříjemný hovor, napište si, můžou se mi potit ruce, budu cítit úzkost, nebude se mi chtít to číslo vytočit, ale udělám to. A než to uděláte, tak si to zvědomte a přečtěte si to. A svým způsobem se uklidníte, protože už to bylo něco, co vy jste mentálně očekávali. A udělejte to u všech těch kroků. Napište si, jak se budete cítit, i když víte, že to nebude nic moc. Pokud si to přiznáte, pokud se předtím nebudete zahrabávat a schovávat, tak vám to vždycky ve finále přinese něco dobrýho. Takže dřív jsem se hrozně bála těchto věcí. Je to už víc roku, ale opravdu jsem to tak měla. Odkládala jsem to. Přesvědčovala a znásilňovala jsem se, že to, co mám, mi vlastně stačí. A že bych měla být ráda, že to mám, protože někdo nemá ani to. To je vůbec pěkně blbej program mezi námi. Protože pokud vy jste v programu, že máte být rádi aspoň za něco, tak záleží zase, z jakého úhlu se na ten program díváte. Jednou věcí je vděčnost. Ano, měli bychom cítit vděčnost za to, co už máme.
ale to neznamená, že nemáte chtít víc. Vy můžete chtít všechno, všechno na světě, co vás učiní šťastnými. To znamená, ano, buďte vděční za to, co máte, chtějte víc a udělejte kroky, které k tomu víc směřují. A já budu šťastná, když to zkusíte a napíšete mi do komentářů, jestli do toho jdete, v jaké oblasti ten problém řešíte, i kdyby to byla maličkost, i kdybyste si chtěli naučit šít, nebo skočit salto, nebo udělat pro vás, to je jedno. Za každým tím cílem vede cesta, která je složená skrze malinký krůčky a každý z nich bude trochu bolet, bude vás trochu píchat, bude vás trochu zlobit, ale za každým z nich, pokud ho uděláte, se budete cítit o kus silnější a mnohem líp. A to je důležitý si zvědomit, že za každou bolestí, pokud ji překonáte, jste silnější a cítíte se lépe, že jste to zvládli. Takže já vám moc držím palce na této cestě. Doufám, že mi napíšete, jestli do toho jdete. A ještě bych vás chtěla srdečně přes link, který vidíte u záznamu, nebo teď u živého vysílání, ale až skončím, tak to bude záznam živého vysílání. Ten link, který vidíte tady v tom textu, vede na stránku, kde se můžete zdarma zaregistrovat na online webinář, který je zvláštní, bude jiný. Budu tam já a bude tam Tom. A bude to celé o tom, že místo blábolů o hojnosti, které opravdu nikam nevedou a kterých je plný internet, se dovíte primitivní specifické techniky, které vám budou fungovat. Takže se zaregistrujte, my se na vás budeme moc těšit už za 14 dní v živém přenosu. A pokud by vám ten termín nevyhovoval, tak vám na ten zaregistrovaný e-mail pak pošleme záznam. A budeme moc rádi, když nám napíšete do komentářů, s čím bojujete vy, co se týče tématu peněz, co se týče tématu hojnosti, jak vůbec hojnost vnímáte a jestli ještě věříte, že každý z nás může mít to, co chce, pokud si dobře nastaví svůj mysl, pokud to dobře emočně prožije a pokud pochopí smysl celé té cesty, aniž by se koncentroval jenom na nějaké dílčí blbosti, které spolu vůbec nesouvisí. Moc se na vás těším, jsem ráda, že jste přišli a mějte krásný den.